A Lukáš už se zabydluje v hotelu Ruina. V ruské vojenské mapě jsou tady v těch místech vyznačený bažiny. Já jsem si je nějak nedokázal představit tady 4600 metrů nad mořem. Teď už dokážu. No jo, helého vyskačáka, jak si hřeje záda na sluníčku ráno. Taky si je hřeje. Se vydupali doslova ve svou pěš plošinku na stan a teď budeme muset všema čtyřma rukama držet stan a zároveň ho stavět, aby nám nevletěl.